Tak ja si dokončím Bratislava, proste do prvej do Bratislava. Potom sa stále niekde sťahujem. Holand tam není, bohužel. Jasné, To je tam lepší. Si predstav, si predstav, že... Prekladaj mu to. Jeden, druhý, tretí sú moji ženisti, ktorí mi vyhľadávajú napríklad muníciu miny, ktoré nejbujú. A ja som pyrotechnik, ktorý ich ničí. Jak začal chodiť na gymnázium, tak nebol zvládnutelný. Proste to bol úplne iný chlapec. A tým, že málo kedy chodieval domov raz za mesiac, tak sa nám takto vymkol z rúk, že proste sme ho ani nepoznali. Vždycky, keď bol doma, tak bol normálny, taký, že snažil sa, ale teraz už keď je dlhší čas doma, tak je svojhlavý, tvrdohlavý a robí si, čo chce. Neposlúcha jednoducho. Cíti sa dospelý a tým pádom rodičov už nejak nebere do úvahy. Ja som bol tak zvyknutý, že keď som niečo chcel, tak väčšinou som povedal priamo rodičom. Niekedy aj na poslednú chvíľu, ale baví ma to, no, robím to rád. Ako rád som vojak z povolania a to, čo kam idem, tak som sa rodil len preto, že som vojak. Má dušou, to je pravda. Ale všetko bere len cez armádu. Organizácia Spojených národov rozhodla, že aj československá armáda sa môže zúčastniť misie mierových síl, ktoré by mali zabezpečiť prímerie na území bývalej Juhoslávie spoločne s ostatnými armádami. Príležitosť, na ktorú naši vojaci čakali dlhé roky a priznajme si, že aj závideli možnosť vojakom iných armád zabezpečovať mier v ohrozených oblastiach sveta. Najvyššie orgány našej republiky schválili všetko potrebné a juhočeské mesto Český Krumlov sa začalo zaplňať vojakmi s modrými baretmi. Príprava práporu, teda asi 500 ľudí, začala. Príprava vodičov bola zameraná na výber na jednotlivé typy vozidiel, kde sa prevádzalo preskúšanie jak na jednotlivých prekážkach, tak na cestách, vzhľadom tomu, že bol veľký záujem o tieto funkcie. V špeciálnej príprave bolo prevedené zoznámenie so zvláštnosťami v cestnej premávke, čo sa týka u nás v Československu a v Juhoslávii a v okolitých štátoch okolo Jugoslávie. Na základě potom požadavků teda postavení praporu na stanovené počty bylo provedeno dále konkurzní řízení, kde v podstatě řidiči, kteří se v tomhletom konkurzním řízení usvědčili, plus řidiči povolaní ze zálohy a řidiči, kteří byli přítomní, byli vybráni učební skupinou a dál teda technickou skupinou mojí a dosazení na funkce řidičů pro výjezd praporu OSN, který teda čítá počet techniky 93 kusů. V prvé řadě jsme museli doplnit prapor na tabulkové počty pro výjezd do mise. To znamená, že k původním 60% lidí jsme doplnili formou náboru 40% především odborníků, kteří nám u útvaru chyběli, a to hlavně řidičů a spojařů. Dále jsme museli tyto lidi připravit na specifiku plnění úkolů v budoucím prostoru působení, to znamená seznámit je se zvláštnostmi v Jugoslávii, s historií konfliktu a se zvláštnostmi plnění úkolů v rámci mise OSN. Dále jsme museli doplnit materiál a techniku do počtu, tak jak požadovalo na nás OSN ke tvorbě praporů. Tuto techniku nastříkat na bílo a připravit ostatní materiál. Chtěl bych jmenovat především přípravu potravin, masa, které jsme museli nechávat zamrazovat na dlouhodobé uskladnění. Je v poriadku, keď človek volačo i vie viac, než treba len jazdiť s tým OTčkom, a myslím si, že čím viac ako človek vie, tým lepšie môže treba aj využiť, pretože OTčko je ako také pomerne zložitá technika. No a nie som tu sám, čo je kapitán alebo hodnostne vyšší a robí vodiča, pretože mám tu zrovna aj spolužiaka a ten robí zrovna tak vodiča OTčka. Ja si myslím, že je to vždy lepšie, proste keď
člověk, já nevím, už to robil předtím a dneska, keď jde, já nevím, do ťažších podmínok, takže v podstatě vie o tom vozidle alebo o tej technike trošku viac ako ten vojak, ktorý treba absolvuje len tú podôstojnícku školu alebo tak. I keď teda vojakov základnej služby nechcem jako podceňovať alebo nechcem proste zadzovať. No a čo sa týka tej Juhoslávie, prečo idem teda do Juhoslávie, ja teda som už robil viac funkcií ako v armáde a poslednú funkciu, čo som robil, tak bola tak napol administratívna. Si myslím, že ešte som pomerne mladý na to, aby som sa zahrabal niekde v kancelárii a že ďaleko lepšie je za mladá poznať iné veci, ako treba len kancelárskú prácu alebo proste takú tú prácu u klasického útvaru. Hej. A myslím si, že tá Jugoslávia, nebo skôr ako práca u tých jednotiek OSN je v podstate to, čo viac menej ma lákalo a myslím si, že zatiaľ ako moje predpoklady splňuje. Jeden tam a druhý tady. Já tak jeden tam a druhý tady. Já nevím. Zájďte sem, se podělíme o to. Tíha v pravé noze. Tíha v pravé noze. Pravá noha je těžká. Pravá noha je těžká. A levá noha je těžká. Domníváme se, že by nebylo dobré dopustit psychické selhání vojáků v náročných situacích, které souvisí s výkonem funkce v mírových silách OSN. I sebelépe připravený voják po odborné stránce může v zátěžové situaci selhat. Proto jsme se zaměřili i na problematiku psychologické přípravy. Můžeme to spustit? A zkusíme už rovno? Dáme už na ostro. Takže test, hej. Musíte ho najít. Hluboký tam to je. To je zase vysoký. Pomocí počítačů vyhodnocujeme psychodiagnostické vyšetření, modelujeme psychickou zátěž v laboratorních podmínkách, evidujeme všechny výsledky, které jsme získali. No v tom jsou právě ty kvalitativně nové podmínky využití počítačů v psychologii, protože nejde jenom o to, že si mohu nahradit vlastně to testování tužka papír nějakým příznivějším způsobem, ale že vlastně neustále mám databázi, s kterou pracuji. Já vlastně, když vyšetřím nového člověka, on mě tam vstoupí a on mě ovlivní dosavadní výsledky, které tam mám. Já na základě toho mohu dělat neustále srovnávání lidí, ale také, když se mě třeba dělalo se vyšetření pro Kuvajt, dělalo se vyšetření teď pro Jugoslávii, připravuje se další, kdyby bylo případné nasazení. A když budu sledovat na počítači, jak bude dělat doktor Jirkovský, přímo v terénu, kteří lidi se osvědčili, kteří ne, já zároveň získávám kritéria účinnosti těch, kterých vyšetřovacích technik a mohu vlastně celý ten systém dále zkvalitňovat. Takže tady bude tvým úkolem vzít tady ty dvě ukazovátka, dotknout se spínačů a bez dotyku drátu projet co nejrychlejší. Využívate tieto výsledky potom pri aj konkrétnom výbere jednotlivých účastníkov tých misií? No to je právě ta zase kvalitativní změna oproti toho předchozího, protože my máme například v počítači už asi kolem 15 000 lidí všech možných profesí, z různých typů, stresogenních podmínek, situací a podobně. Čili to je trošku pro nás ukazatelem, kteří ti lidé s jakým profilem osobnosti a tak dále se osvědčují ve stresogenních situacích. Podíváme se na výsledky, jak se dopadlo. Takže počet chyb si měl 22, doba řešení testu 7,7 sekund. Já myslím, že to je dobré. Přínos této stáže vidím především v tom, že jsme poznávali prostředí, vojenské prostředí útvaru a vlastně psycholog bez toho praktického poznání toho prostředí nemůže efektivně pracovat. A další využití vlastně našich poznatků, které jsme teoreticky získali,
v oblasti především psychodiagnostiky tady využíváme při vyhodnocování testu a práci s přístrojovými technikami. Povedz 700, 700, 700, 700, 70, 70, 70, 70, 70, 7. No a teď to povie Ola. Povedz to ty, povedz to ty. 777. 770. Ještě lepší. To bylo. They are more wild because they are Slovak. They are Russian. Hele, zkus teďka něco vyříct slovensky, on tady promluví česky a teda anglicky. You are transmitting station, you are receiving station and show us some sample of transmission between them in this case, okay? Just start. Bravo, this is Alpha, supply request, over. Alpha, this is Bravo. I hear you loud and 5. Wait, over. No a po tých 20 sekundách sa potom môžeš znova ozvať, ne? Alpha, this is Bravo. Běžný příslušník, to znamená voják, běžně mužstvo, by měli podle mých zkušeností nebo mých představ o úrovni jazyku být na úrovni holých vět tak, aby se dokázali dorozumět, ano. Říkám, ze všeho vycházíme, z čeho můžeme vyjít, jsou pouhé zkušenosti, které máme z různých školení. Já mám tyto zkušenosti z vídeňského UN Training Center a na základě mých představ by tedy štáb měl mít vědomosti na úrovni, řekněme, plynulé mluvy, tak, aby dokázali plnit všechny své úlohy. To znamená, že nemůžou se potýkat se základními problémy angličtiny, které je třeba, nebo které je možno omluvit u běžného mužstva, protože štáb musí zabezpečovat funkčnost celého toho praporu. Po skončení vojny jsme prakticky zůstali v Kumově, jsme si tu našli podnájem z toho důvodu, aby jsme měli co nejpřesnější informace o výjezdu, nebo se vyjednávala vlastně mise v Kambodži a Jugoslávii. No, když jsme tady zůstali, jsme pracovali u městské policie 6 měsíců. No, nevím, co bych teď řekl. Zůstali jsme tady hlavně proto, že spousta kamarádů samozřejmě, na který nám tady záleželo, aby jsme byli blízko od zdroje vlastně. No a nejhorší vlastně, co se stalo, že nám ani nakonec nepřišel povolávací rozkaz. To jsme museli přes kamarády, kteří tady dostali povolávací rozkaz, od nich jsme se to dozvěděli a museli jsme zajít sem. No a tady nám pak nakonec řekli, že tu můžeme zůstat. Čo vás teda láka zúčastniť sa tejto misie v Jugoslávii? No, láka. My jsme tady prakticky sloužili 8 měsíců, no a učili jsme se vlastně vše, co máme potřebné k té misi. A chtěli jsme se to prostě vyzkoušet na nečisto, přímo na místě. Obidvaja ste výsadkári. Využijete svoju profesiu aj v Jugoslávii? No, jsme rádi, že jsme tady prošli výsadkovou přípravou, protože hlavně v Jugoslávii při některé činnosti, kterou tam budeme provádět, nám bude velice důležitá. Na kontrolně propouštěcích místech to bude zejména sebeovládání, což je součástí výsadkové přípravy, a hlavně při patrolování, kde budeme provádět i průzkumnou činnost. To bude nejdůležitější asi. A hlavně fyzická příprava, to je nejdůležitější. Všetko má svoj začiatok aj koniec. Vrátite sa naspäť do Československa. Mienite ďalej ostať v armáde? No, u armády nechceme zůstat, jelikož v našeho praporu volné místa nebudou a proto budeme počítat jenom s dalším výjezdem. Počas studia na vojenské vysokoletecké škole v Košicích jsem se rozhodl, že přeruším studium zhruba na 2 roky, no potom se budu chtít vrátit zpátky, no a chci zabezpečit svoji budoucí rodinu tak finančně, aby jsme nemuseli stradat v této nové společnosti, že? No a oženit se hned po návratu tady, no a mít děti, byt zařízený tak, jak každý člověk by chtěl, že? Jak stanovil ministr obrany, bude každý příslušník praporu hodnocen
výplatou služného v Československé republice, v československé měně a dále podle normy OSN, která stanovila cifru pro platbu jednotlivých příslušníků $988. Tato platba je pro všechny příslušníky jednotky stejná. Zabezpečení proviantní služby praporu OSN je připraveno cirka 30 tun masa a masných výrobků plus další proviant, jako jsou konzervy, zelenina, ovoce, brambory. Co se týče zeleniny, to obnáší zhruba 8 tun brambor. Vezeme sebou 8 tun masa, cirka 22 000 vajec a další proviant, který je uložen ve 4 mrazírenských návěsech Lias. Dále máme k dispozici pro stravování naší jednotky 4 štábákové polní kuchyně. Stravování našich vojáků v dalším období po vyčerpání našich NZ-ových zásob bude zajištěno ze strany francouzského týlového praporu, který najíždí do Jugoslávie zhruba týden před námi. Pro mě jako pro obchodníka to znamená dost veliký kšeft, když bych to také nazval. S vojskem jako takovým spolupracujeme delší dobu. Držíme jim zásoby, už tak 3-4 měsíce držíme zásoby protein pro Budějovicko a takovýhle, takže pro nás jako takový spolupráce s vojskem je docela dobrý obchod. Připravili jsme vlastně od masa počínaje zeleninu, velký obchod vlastně, jsou potraviny, konzervy, no, vlastně úplně všechno, co potřebují k denní potřebě. Joachim, tell him something in Holland. In Holland? Yeah, like 333. Prachtig, allemachtig, 1988. Prachtig, allemachtig, 1988. Prachtig, Pre túto odbornosť som sa rozhodol až ako pyrotechnika, som sa rozhodol, až keď som sa dostal na útvar do Bratislavy, kde ma k tomuto povedal skôr môj náčelník výzbrojnej služby, ktorý chcel, aby som po všetkých stránkach vzdelaný. No a keď sa naskytla možnosť ísť do Jugoslávie, tak som do toho využil ako pyrotechnik, som sa prihlásil. Nemám veľké skúsenosti, to je pravda, ale som skôr bol na to naučený likvidovať určité druhy nevybuchnutej munície, granáty a podobné veci. Počítam tam, že budem robiť väčšinou takúto robotu. No a do Jugoslávie som sa rozhodol skôr z dôvodu, spoznám svet, spoznám nových ľudí. Je to určitý spôsob profesionalizácie našej armády, že tí ľudia sa tam naučia viacej veci. No potom nových ľudí tam spoznáme zahraničných kolegov, ich spôsob techniky, ich spôsob práce. Pravdepodobne po jednej strane by sme mali Poliakov a po druhej strane Francúzov. Mali by sme spolupracovať s Francúzmi, o ktorých som počul, neviem to na 100%, ale mali by sme dostať náloživá, s ktorými by sme mali po prípade likvidovať ako likvidovať miny. A ináč si myslím takto naša jednotka, čo sme tam pyrotechnici a že ženisti by sme nemali slúžiť na odminovacie veľké práce, na to by tam mali byť špeciálne jednotky zo zahraničia. My sme mali slúžiť len pre prípad, že by sa tam niečo vyskytlo náhodne. No moji rodičia nejsú veľmi nadšení, neboli. Mama tá sa so mnou začiatku ani nebavila, ale neskôr to preniesla cez srdce. Otec to bral ako naučím sa. Verí, že to dobre dopadne. Jeho rozhodnutí, když mám být upřímná, jsem s velkým nadšením nepřijala, protože se o něj bojím. Je to syn, vím, že se tam střílí v Jugoslávii, ale on nás postavil před hotovou věc tím, že se tak rozhodl, že pro něj je to čest. No, já doufám, že nám velmi rychle pošle svoji polní adresu nějakou, že mu tam budeme moct psát a kdyby to bylo možné, tak bychom asi našetřili a taky za ním jeli, když by to šlo, ale moc tomu nevěřím. Chcel by som
z priestoru, v ktorom teda jednotka bude plniť úlohy, podávať prostredníctvom éteru správy také, aby naša verejnosť, najbližší príbuzní tých chlapcov mali správy o tom, jak tam tí chlapci žijú, ako plnia úlohy a podobne. Tak predpokladá sa, že budem pomerne často jazdiť do republiky a riešiť prípadné otázky, ja neviem, dajme tomu dovozu tlače, časopisov, balíkov. A pri tej príležitosti, keď už teda budem doma, tak predpokladám, že sa zúčastním i pravidelných briefingov na ministerstve obrany, kde by som pánom kolegom novinárom dal najčerstvejšie informácie o pôsobení jednotky v Jugoslávii. No, je to jeho práce, takže připravoval se na výjezd, proto se jsem chtěl dostat k tomu útvaru, tak jede. No, názor. Máte nějaké obavy alebo strach o něho? No samozřejmě jede do války, že jo. Hlavně, aby se vrátil, to je jako moje přání, no a... Co vás sem vedlo do toho praporu? No já jsem chtěl něco nové. Něco nového, něco poznat. No ale je to spojeno se spoustou rizik, tam se střílí v té Jugoslávii. Když si to tak vezmete teraz vo svete, idete například po ulici, zrazí vás auto, takže... Myslíte, že to není takové riziko, ale vy si to riziko vybíráte. Když jdete po té ulici, tak je tam to riziko přítomno jenom pravděpodobně, ale tady je 100% přítomná. Vy jste si to riziko vybral. No, je to dobrodružstvo. Taky. Je to. Taky. A je to aj zmena. Čo by ste želali ako minister zahraničných vecí našim vojakom, ktorí odchádzajú do Jugoslávie, bývalej? No tak já jim především přeju, aby tam nikdo nebyl raněn, aby se nikomu nic nestalo a aby spolu s ostatními se jim podařilo nejen zabránit případnému konfliktu, který nepřetržitě hrozí, ale aby se jim podařilo vytvořit podmínky pro politický dialog všech sil v Jugoslávii, aby válka na Balkáně konečně definitivně skončila. Boli ste mezi našimi vojakmi v Saudskej Arábii. Máte v pláne ísť aj do Jugoslávie? No, to uvidíme, tam to byla bojová situace, ale nevylučuju to. Ďakujem za rozhovor, pán minister. Dobre, máš tam 10 obrázkov. Ale odkiaľ tak? Vieme o vás, že máte veľmi dobrý vzťah k ženám. Ako by ste hodnotili prítomnosť 10 žien v tejto jednotke do Jugoslávie bývalé? Já vám prozradil můj vztah k ženám. Já mám velice dobrý vztah ke 3 ženám. Ke své ženě, ke své snaše a ke své vnučce. A jestli vám tohle někdo prozradil, tak mluvil pravdu. Jestli vám někdo říkal něco jiného, tak je mi to líto, že tomu tak není. Ale prosím vás, já si myslím, že ve světě je to už dnes naprosto samozřejmé, že ženy se účastní takovýchto vojenských akcí, ba dokonce ve válce v Perském zálivu se i bojových akcí účastnili ženy. Nemáte trochu strach? Zatiaľ nie. Ne, zatím ne. Nie. Až tam, na místě. No, to bude jiné, môj. Až tam. A jak vycházíte s těma klukama? Dobré, no. Dobře, jo? A kolektívu, ano, ano. Přeci jenom v tom společném bydlení budou určité problémy, ale nebudou? No, tak vraj budeme někde v autokempingu. Zatiaľ, ako tak vraveli. V autě, kde máte radiostanici? V autě budeme, ale jako zatiaľ nevíme, no. Ty problémy tam jsou, že jo? Se spaním, s umýváním a tak dále. To trochu komplikuje vám situaci. No. Ze začátku, když jednotka vznikala, tak tady byly určité občanské iniciativy, které nechtěly připustit existenci této jednotky, ale v krátkém čase město i občané pochopili, že je to pro město určitá výhoda, možná i určitá protekce třeba z vlády a zdá se, že tenhle předpoklad se nám vyplňuje, neboť díky zdejší posádce máme spoustu zahraničních návštěv, která přináší i možnosti styku s investory ze zahraničí a myslím, že jak si armáda pomáhá propagovat město i jeho záměry prakticky v celé Evropě, když ne v celém světě. Takže teď je spolupráce bez závad. Myslím, že si vycházíme vzájemně vstříc, dostaneme od posádky část kasáren na možnost přemístění sboru bezpečnosti policie, dostaneme bývalé cvičiště,
na bytovou výstavbu, takže můžu jenom pochválit existenci posádky. Na to, aby jsme se ve zdraví vrátili. No víme, že to v té to bude svědů. Na ten návrat. Na to pijem. Na to si teda dám. Výcvik a všestranná príprava každého príslušníka práporu, ale aj potrebného materiálu na pôsobenie v Jugoslávii sa skončila. Konečne prišla chvíľa, na ktorú všetci netrpezlivo čakali. Nikto nepozeral na to, či je Čech, Slovák alebo Moravák. Dobrovoľne sa rozhodli reprezentovať Českú a Slovenskú federatívnu republiku na medzinárodnom poli. Vedia, že preto urobili maximum. Súčasne ale každý z nich tvrdí, že nie sú dobrodruhovia, ktorí nevedia, do čoho idú. I keď treba priznať, že predstavy sa zrejme nebudú vo všetkom zhodovať so skutočnosťou. Svojím pôsobením v mierových silách OSN sú odhodlaní dokázať, že aj naša armáda je schopná plniť úlohy, ktoré jej v minulosti boli odopierané. Odchádzajú najmenej na pol roka. Svoju vlast, kde je mier, zamenili za krajinu, kde sa bojuje, kde zbytočne umierajú ľudia. Nezapoja sa do bojov, ale budú im chcieť zabrániť. Uvedomujú si svoje riziko. Súčasne si uvedomujú, že sú vojaci v modrých prilbách, pre ktorých platí nestrieľať, nebojovať, byť štítom konfliktu, ktorý by sa mal aj s pomocou československých vojakov skončiť. To si zrejme želáme všetci. Ja si myslím, že predsa len po tých mesiacoch pani Mačalková sa s ním vráti v poriadku a budete mať radosť z neho. Keď by dal Pán Boh. Neviem, čo už mám k tomu povedať, ale keď by to tak bolo, bola by som rada. Že cesty sú nevyspytateľné.